Kapitola 6, strana 1, cvičení 6. Přečteme si zadání: Napiš a vymaluj sloupec. No, toto cvičení jsme také ještě nedělali. Pro jistotu se podívám tady na velký pergamen, kde mi to Matýsek vysvětluje. Tak, co dělá tady? Počítá rychlé kostičky ve sloupcích a jejich počet zapisuje do rámečku, které mají stejnou barvu, potom si bere pastelky, vymalovává bílé sloupce a také tou samou pastelkou označuje rámeček, kam zapíše počet krychlí. Jdu to dělat jako on. Takže vememe si tušku a jdeme na to. Modrý sloupec 1, 2, 3, 4, 5, do modrého rámečku píši pětku. 5, pět, číslo 5. Červený 1, 2, 3, 4. Tady už jí máme předepsanou čtyřku. Zelený 1, 2, 3. Výborně. Tak. No a bílé. Na to si vezmu pastelky tak, jak budu chtět sám. Žlutou si vezmu na tento sloupeček a výsledek napíši sem, hnědou na tenhle sloupeček a výsledek napíši sem a fialovou na tento sloupec a výsledek napíši sem. Vrátím se k tušce, tak žlutý, tady je jenom jedna kostička, jedna krychle, píši číslo jedna, Nepíším. musím se vrátit, musím si vzít tušku, ne pastelku, tak a teď už to bude lepší, takhle. Hnědá Jedna, dvě. Číslo. Dvě. Fialová notech je. Abych se nepřepočítal. Jeden, dva, tři, čtyři, pět, šest. Výborně. Takže jsme to všechno zvládli. Tohle je náročnější. Dejte si pozor, abyste to všechno udělali dobře.